Po 300 metrech zahněte doprava. Zahněte doprava. Zahněte doleva a potom jeďte doprava. Proto tvých úsměv při krásně zní, ty
Já jsem tady. Ještě se starou oktávku. Jo. Tady na tom místě. Zahněte doleva. Po 80 metrech zahněte doleva. Tam byla ta střenice, to jsou ty baráky, doprava, tam bude potom to. Tady zastavím. Aha, třeba. Zahněte. No, že jsem mluvil s panem Havlíkem, jo? Že jsem mluvil s panem Havlíkem, který prostě tady si v roce 80. postavil baráček, tady na tomhle tom udělal tady plůtek takovej a s panem Krausem jsme tady potom vypravovali, jak tady stavěl ty stromy, tadyhle ty, jak prostě, jak je tady sázel a všechno tuhle tu parádičku, tak jsme to tady dávali dohromady, no a dělal jsem to pro děti, jo, a děti se mi rozutekly a teď tady jsem dokonce sám baráku. Takže to je takový život, je krásnej a krátký, jak se říká, no, je to moc hezký, no, takové to. Máme tady, vždycky si tady roztáhneme, tady ten si roztáhneme. Tu markízu. Já ho můžu roztáhnout. Jo. Já myslím, viděl, že to... Tu markízu vždycky, jo. No, tak je to roztáhneme.
tady posedíme, porožňujeme, jo, děláme rožeň a takový ty. Tady, že tady úplně na tom kopci se žije takový nádherný. A tadyhle v těchto místech na to, na tento, na tenhle ten plac, tady ještě uděláme takhle bazén, máme bazén, jak tady dáme bazén, se tady holky chodí, rovčata se tady chodí koupat, no, to je paráda, no, nemůžu naříkat, je to tady moc hezký. A to je to. Stavil jsem si to sám prakticky, jo, kde, co jsem, jak se říká, boural jsem asi 3 baráky, tak jsem z těch baráků, 6 baráků jsem to dohromadí. Loni jsem udělal nový plot a takový ty vysloužilej instalatér. Jo, jo. Takový topenář, instalatér, plyn a takový ty věci. Tak už to mám, jak se říká, život za sebou. Jak už se mi nechce na nějaký melouchy, tak držím králíky, včeličky, slepice, tak pejskové, no a takový ty hospodářství takový malý.